Hezký den, vážení přátelé. Zdravím vás z webu www.mistrovstvíživota.cz, kde poskytujeme nový a ryze český e-book Magická slova mistru života. Dnes bychom se s vámi chtěli rozdělit o názor magistra Martina Jelinka, známého lektora a poradce pro výživu, který opakovaně vystupoval v české televizi. Co si tedy o e-booku magistr Jelínek myslí? Citátu a filozofických úvah na téma úspěchu je v dnešní době New Age přebytek. Naštěstí se autoři této jedinečné publikace rozhodli přispět pokroku a rozvoji celé společnosti něčím více, než jenom prezentací suché teorie. Velmi jednoduchým a čtivým způsobem dokázali skloubit teoretická pravidla s praktickým návodem, jak jednotlivé kroky vedoucí k úspěchu v jakékoliv sféře lidského konání a počínání aplikovat do každodenního života. Navíc způsobem, který neodporuje zdravému selskému rozumu. Tato kniha vás neohromí jenom svým rozsahem, její fenomén spočívá především v naprosté jedinečnosti pojetí hlubokých moudr a pravd velikánů historie této planety v podobě, která je srozumitelná každému obyčejnému smrtelníkovi. Samotná četba knihy vám život nezmění. To dokáže pouze chuť a snaha projít si jednotlivými zkušenostmi, jejíž cestičky už v minulosti před námi vyšlápali jiní. Na jakékoliv virtuální straně ji otevřete, tam vás probudí motivaci, touhu se změnit a jít po cestě vlastního vývoje neustále dál. Martin Jelínek, poradce pro výživu, lektor. Pokud se o e-booku Magická slova mistru života chcete dozvědět více, klikněte na odkaz níže pod tímto videem, nebo jednoduše běžte na web www.mistrovstvíživota.cz. Uvidíme se na druhé straně. Přejeme vám hezký den.